Novou cisternou se pyšní sbor dobrovolných hasičů z pražských Chalupic. Ta nahradila původní model Tatra 815 a místní sbory získal díky magistrátu hlavního města Prahy a městské části Praha 12. Samozřejmě, že ten proces v rámci úřadu je vždycky složitější než proces v civilní oblasti, takže samozřejmě výběrové řízení, výroba toho vozu přímo na požadavky našich dobrovolných hasičů určitý obtíže má, ale doufám, že bude sloužit k jejich spokojenosti a k naší spokojenosti toho, že máme pocit i bezpečí v rámci jejich služby. Cisternová stříkačka slouží zejména na dodávku vody, té pojme až 9 kubíků. K tomu 540 litrů piny a výkonný dvoustupňový čerpadlo, které dokáže až 3000 litrů za minutu. V současné době se snažíme dovybavit tuto cisternu, aby byla i technicky vlastně zdatná jako prvozásobové vozidlo MAN. Toto vozidlo je hlavně pro dodávku vody, takže vlastně má i horní lafetu, která dává 2000 litrů za minutu. Samozřejmě 4 výtlaky boční. Novou cisternu využívají pro trénink také mladí hasiči. Ti jsou součástí chalupického sboru od roku 2004. V současné době máme více jak 20 vedoucích. Pracujeme se všemi kategoriemi mladých hasičů, to znamená od přípravky přes mladší, starší děti až po dorostence. Sbor dobrovolných hasičů v Chalupicích letos slaví 115 let a tak je cisterna pro místní dobrovolné hasiče takovým symbolickým dárkem. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.